Já doufám, že nás dobrým přijmete a zase námít nebudete, že jsme na ten rynek vkročili a na žádost našich věrných kamarádů tu ve spolek pobili. Zkazuju vás na 100 000krát pozdravovat a my též s nimi. Já doufám, že nám povolení dáte po vaší poctivý obci pochodit a náš kratochvíl s naším masopustem tu provést. Stihneme to dosednění projít každičký stavení. Slavme to, masopusta, každý podle svýho gusta. Radujme se z toho času, maškarního hodokvasu. Turci, tazte svoje meče, kořálka a proudem teče. Komíníci jsou si jistí, že všem celkám komín čistí. Cikám, žít? A jiná kázka? Maslo hubou jenom maska. Tak už kaso hola, hej! Nikdo tobě nemeškej! A se děje, co se děje, vzhůru masopustní reje. Užijme si do sytosti, každý podle svý hrdosti.
Vrachovicích nedostala, spoušť po sobě zanechala. Pustili ji do otrubu, strčila tam celou hubu. V Zaječicích na Rynku vystrašila na Rynku. To vám byla velká mila, se běhla se návest celá. A v tom kučí, v hospodě, všichni byli v obodě. Místo piva odulila, čelátka se podivila. Při hřebkovky podváděla, ke krádeži naváděla. Dva sedláky udávala, hlivě přitom přísáhla. Tři chalupy podpálila, děti byla. Hodně pila. Tak to byla moc zlá byla. Velký trest by zasloužila. Thank you.
tak, vajíčko psa, slep myška na dvoře, vajíčko v komoře. Pochval, pán Ježíš. Já jsem malý papeček. Silný jako papeček. Že znám ale vaši lásku. Poslíchám k vám na pomásku. Páno, dáte li vejce, dostanete márnice. Nedáte li vejce, dostanete i dětka. Kuhanýho, šmatanýho, pro láskava svázanýho. Vázatá tetičko, dejte mi vajíčko. Červený, nebo bílý, jsou dobrý, obě dvě. Paní mámo krásná, dejte lžičku mázná, bude mi ho malučko, přidejte vajíčko. A co teď? Pomázka, pomázka, pomázka. Dědeček, babice, na pláska. Dobře, babičko, dobře tak. Měla jste dědečka poslouchat? Zaníkám na svobody, pán. Když se máš, paní, líhej sám. Pomázka, strejček, tetičce na práska. Tetičko, dobře, měla jste strýčka poslouchat. Kolena, kolena, mám rukne, hrem, nechám, mám ruk, dobrý den! Na těch
tě voda z braku nateče ti do zobáku. Hají, ha, hají, ha, husočen, hají, ha, hají, ha, husočená. Pak to taky rád zmoknu.
poslední a vyhrál. No, to mi zase jíš. I když... Já mám pole, to je pole na pěkný obilně. Kdo to pole horat bude, kdo to pole horat bude, musí opatrně.
rádem mám, já mám se dušně s tím pádem. Můj, můj, můj milej mátatý ve, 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 lidí chlubatý, můj milej mátatý, hezký koži. Kolik tam máš? Kolik? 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 Kolik?
sláma hotava, se mnou sláma hotava. Ještě nebudeme pracovat, pojďte tancovat! Trn. Kouký na to.
noze. A zpátky do práce! Jsem do sláma do kapa, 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 jsem do sláma do kapa. Thank you.
Via papa. Thank you.
Ty synáčku pomaličku, máš maličkou stodoličku. Ty synáčku pomalu, máš maličkou stodolu. Že to pivo nevypiju, že to pivo nevypiju, že to pivo vypiju, a taky připiju. Dopí, pán Bůh ti požehnej. Dopí, pán Bůh ti požehnej. Pán Bůh ti požehnej. Pán Bůh ti požehnej. Come on!
Kristu prospěhovat, že se narodil ve mně
zvířecí. Přistup, fauno veškerá. Pojď jen blíž všechna zvířeno. Ježíš narodil se ve veliký kutohobě, ničeho nic při sobě. Přistup tedy sem, zvířectvo osrstěné, opeřené, čtyřnohé, s křídly i bez. Já narodil nebeský hospodin, ten se slaví. Thank you.
Dorothy, bratře Osla. A bratře Vole. Jen skromně klopíte svoje dlouhé uši. Což pak vy nechcete našemu Ježíškovi sloužiti? Což nemáte jemu co nabídnouti? My to víme, že nás neumíme, jenom poradit. Svůj klub máme, všecko rozhodáme, stále popradí. Trpělivě dlouze, snášíme své nouze, není dáno nám píse pozletí. Naše služba má svůj smysl, mě však přece tíží mysl. Je to tady. Táhli se něco asi. Může mouchy odhánit ti, které se ti na dítěti. Ježíškovi ulevíme.